Ahoj. Takhle nemůžu začínat. Hello, you fool. Hello, hello. Ahoj, já jsem Marian. I say hello, how do you do? How do you do? Ahoj, já jsem Marian a jsem mikisi. Hello. Ahoj, já jsem Mariana z geocachingu. How many times do I have to try to tell you that I'm sorry for the things I've done. Ahoj, já vás zdravím z příprav z Terezínské. Co máš říkat? Ahoj, já jsem Marian a zvu vás do Terezína. Tak ahoj, ahoj, dneska večer budu.